Tak, v tom případě jdeme úplně s novým setupem. Vezmem tanka, nechcem teda tentokrát. Si tankovat bude takhle, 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 to mi docela vyhovuje jak tomu tu linka. To je docela hustý setup, to je docela rychle, jednoduchý a účinný setup. Mám nějaký krámy pro ně, nemám pro ně nic, bleed resist, blight resist. No, to ti dáme takhle, ti nám nekrvácíš. Provisions. Tak, a potřebujeme brutálně vydělat. Musíš to psát dřív, ty. Dobráku. Máš ti jenom další postavu, Kaunte. To je hodně. Paráda, první boj. Vůbec nevím, jak mám nastavený skilly na ní. Aha, jasný. Všichni jdou po leprovi, to je zajímavý. Takže bych třeba hrál já teďka. Paráda, děkuji. As the fiend falls, a faint hope blossoms. Jo, on má to na jasně má ripostu, paráda. Tak jo. Zabijeme tohle trotla vzadu tentokrát. A já jsem začal úplně novou hru, takže to tak trochu řeším ty peníze teďka už. Jo, hele, překvapení. Ne! Nevyšlo úplně, jak jsem si to představoval. Krompáčem do obliče! Tak. Pro lepra je třeba sehnat někde tu masku, to je úplně ultimátní. A jo, se musíme jít, už to vidím. Grave Robber, se nám tady budeš hodit. Ale musíš umět odstraňovat pasti, když chceš vykrádat hrobečky. Jo, na to nemám tíž nic. Na to nemám takovou tu svatou plaštičku. Jakoby vám tu linka něco udělala. Zpátky. A zabijeme. Super. Musíme zaříznout tohle malýho trosla vzadu. Já si doufám, že po ně půjde. Podá mi se toho ten goblet všude. Easy Yoda. Nightmarish creatures can be felled, they can be beaten. Stále nemáme flaštičku, takže se do toho stále nepodíváme. No najste se, nedá se nic dělat. Pokud musíte, když musíte, tak musíte.
paní Keltové. No tak, už tady neskypem normálně, z toho vyskočit. Co máš tady za žernou skupinu? To nevím. No paráda, to je skvělý. Tak, na tohle použijem bylinky. Finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home. Dostaneš helmičku, pojď. Bude boj. Bude boj s brigandama. No to tam to krásně začíná. Tak jo, no, tak jdeme healovat. Jdeme začít healovat. A single strike. Dáme trochu ten stres. Ještě pořád neměl aktivovanou ripostu, nechceš počkat? Fajn. Řešený problém. Proč neberu torče? Protože při torčích máš daleko nižší loot chance a daleko nižší crit chance. Já jdu na maximum lootu, na maximum... na maximum critu. Fajn, musíme tudy. Na tohle nemám už nic. Tohle zrovna mám. Prachy sem. Problém je, že už nemám ani jídlo. Chcem ho dojet. Fajn. Kvůli tomu sem jdeme. Chci se s vámi být, hoši. Chci jsme vás navštívit s pár přátelskými radama. Oh shit, masochista. Those who covered injury find it in no short supply. Tady prostě sice nedělá tak velký damage, ale máte tendenci to stahovat veškerý útoky na sebe, což je skvělý. OK. Hrozí mi tady nějaký srdeční záchvat, nebo co? To brzo. Bum. To je přesně ono, ten tady prostě jakmile strhne víc útoků na sebe, tak je to naprosto geniální. No, paráda. Pojď, stres nahoru. Není problém, dalšího si otestujem. Další masochista, super. Wherefore heroism? Myslím, že se nechají healovat, oni to občas nechtějí. On se marknul sám. OK. Well done. Dobrá práce. Insane job. Si ho jdem zarubnout rychle. Já poslouchám, jo, ona to občas dělá. Že já mám ten kurzor trošku jinde, než ho vidíte vy. Tady je to z nějakého důvodu, je to tady trochu blbne. Nezjistil jsem proč, ale občas to tady dělá prostě. No, to je prostě jediný problém streamu z téhle hry, že to dělalo už dřív a to není způsob, jak jim to vyřešit. Co jsem se koukal. No, paráda. Dobrá práce, no. Rozežraná parta, ty jo, úplně brutálním způsobem. Já prostě ho to zajímá. OK, tentokrát to vyšlo. Nevím kolik, jo, nemám nikde nic, jak na zjišťování nakoukaných hodin. Co nepotřebujem. Blight nám tady nehrozí. Tohle neotevřem, protože už nemáme prostě klíčky. Prohodíme. To je ten stres, kde nahoru. Tej kráso, co se vůbec nelíbí. Už jo, markni se, není problém. No, super. Ne, on nepřijme heal, do prčic, blbec jeden.
injury and despondence set the stage for dobrá práce, takhle se to má zarubávat. Lopatku už taky potřebovat nebudem. Tak, poslední boj, tak už ho přežijem. No hezký, hezký, no jo, a je to tady Death Door. Terrible vistas of emptiness reveal themselves. Quarrel do zadních řád, super, toto jsme přesně potřebovali. A mysnutej útok, paráda. To je opravdu skvělá kombinace teďka. Zkusím ho marknout, aby do ní zautočil tenhle trotl aspoň. Děláme všechny kromě... Okay, aspoň už není v Death Dooru. Proč utočíš sem, když tady máš krásný cíl? Dobrý, jeden mrtvej, tenhle už nebude moc střílet. Nebude dostávat zásahy. Další resolve. Ne. Šílí nám celá parta, to doufám, že nedostanou... ...ten záchvat bláznivý, jo, který tady prý můžou dostat. Jasně, proč ne? Quarrel do zadních řád. Znova Death Door. A tu linka. Jasně, všichni šílený. Není problém. Všichni šílený. Nechce být healovaný. OK. To je správný masochista. Ne, se sám radši zranil, než aby byl v tomhle boji, jo? Jsi řízek. Jo, ty nechceš být healnutej taky, OK. Aspoň jsou všichni ostatní. Konečně damage, prosím, děkuju. Prask zpátky, fajn. Bayonet jab, no jo, s tím se nedá nic dělat. To přežijem už teďka, doufám teda. Tohle zarubnem. Heal. Miss, OK. OK. Co se nic dělat, tak bude utočit dopředu, no. Ten stres tady už skoro na 200. Heart attack. Oh shit! První dva mrtví. Not good. Prostě už to neunesu. A stačil jeden jediný útok. A máme první dva mrtví. Do prčic. More bones return to rest. Devils remanded to their abyss. Jeden jediný útok od... Ach jo. Tunika přežila, ano. Takže se loučíme s Leonslavem a Vlkem. Vaše působení tady nebylo nějak extra dlouhé, nicméně zapamatujeme si ho navždycky. Chcípli jste mi moc brzo prostě.